Dobrý den, milí diváci, zdraví vás Mike z CGS u dalšího pokračování toulek dávnou historií Evropy. Opět tady i s Honzou, vítej. Ahoj. Který nám opět tady k tomu všemu, co dneska budeme probírat, dá historický komentář. No a jsme tady u 12. pokračování, které přímo navazuje na předchozí díl, kde jsme probrali raný středověk v Čechách a na Moravě, i když my jsme se tam právě zatím spíš zaměřili obecně na Slovany. To znamená, odkaď nám ty Slované pravděpodobně se do té Evropy vydali v těch jednotlivých vlnách, mluvili jsme tam, kam všude teda oni až došli, mluvili jsme tam například i o byzantinském, nebo tehdy ještě teda římském císaři Justinianovi I., a potom jsme si tam i ukazovali například tu mapku ze 7. století, jak už se nám tady v Evropě začaly formovat nějaká ta mocenská centra a nějaké ty státy. No a už na téhle té mapičce jsme tady tak nějak nenápadně mohli vidět tu Sámovou říši. Ale k té jsme se ještě nedostali a k tu budeme probírat dneska, co jí teda předcházelo na našem území a samozřejmě i co bylo nějakou tu dobu po ní. Nicméně k těm Slovanům jsme právě ještě probrali ty písemné prameny, co k ním máme od ostatních autorů z Evropy, hlavně teda z Byzantské říše, případně ještě teda z Franské říše, co si tam ty historici tehdejší nějaký kronikáři o nich psali. Probrali jsme tady jejich náboženství, no a dneska nás už tady právě čeká specificky teda to osídlení Čech a Moravy Slovany. Takže Honzo, zapomněl jsem něco, chtěl bys si tady ještě na začátku něco dodat, nebo se tady do toho rovnou pustíme? Asi se to můžeme rovnou pustit. Dobře, osídlení Čech a Moravy. My tady zase máme samozřejmě k tomu teda nějaké ty podkladové texty, které si diváci můžou přečíst. Máme tady k tomu nějaké ty obrázky. Jo, ještě tady máme obrázek toho Grossradenu, který nám slouží jako taková pokladnice toho vědění o těch Slovanech v tom 6., 7. a následujících stoletích, protože se právě tady tahle ta jejich osada u Černého moře, říkám to správně, doufám, dochovala velmi dlouho, než jí teda srovnali křesťané se zemí, jak jsme v minulém teda videu řešili. Nicméně teďka už se dostaneme tady právě na obrázek 6 a to k té Sámově říši. Nicméně, než se teda nějakým způsobem k ní dostaneme, tak Honzo teda, jak ty Slované teda přišli na naše území, jak se tady usadili, bylo to podle našich starých pověstí českých, nebo si to historici vykládají trošičku jinak? No, my pokud vlastně chceme řešit ty Slovany, tak musíme začít už v pozdní době stěhování národů, protože samozřejmě, byť pak historici to rozdělili na ten pravěk a středověk, tak reálně ty období, že byl tam nějaký velký předěl. Takže, jak jsme řešili minule, ano. No. A na našem území, raný středověk, začíná odchodem Langobardů z Podunají, oblasti Panonie. A to byl teda germánský kmen. To byl germánský kmen, který měl sídlit na našem území. Na něj se teda měl přesunout na konci 5. století. Měl teda sídlit jak v Čechách, tak na Moravě. Pak se měl dál rozšiřovat do Podunají a do oblasti Karpatské kotliny, my jsme mohli říct, a do Panonie, tedy do bývalé provincie Panonie, byla na území dnešního Maďarska. A samozřejmě ten kmen byl tedy v konfliktu s různými tedy svými sousedy, zároveň se dostával do konfliktu s Byzantinci, a to taky o něm vlastně víme, a mám o něm tady dost záznamů. A Byzantinci v této době, v tom 6. století, řešili ty problémy s těmi tady okolními kmeny tím, že si vždycky našli teda někoho, nějakého toho místního vládce, které začali podporovat, začali pomáhat těm ostatním. To se stalo i tady v tom případě, to tady samozřejmě oni zjednodušují, ale v zásadě šlo o to, že Byzantinci pomáhali Gepidům proti Langobardům a Langobardi se spojili s Avary, tedy s kočovným kmenem, který přišel z Asie, no vlastně přes Ukrajinu až tedy do té Karpatské kotliny. A tedy Langobardi jim nabídli tedy sdílení území za pomoc právě v boji proti těm Gepidům. Což Avaři přijali a společně na ty Gepidy porazili. Nicméně Langobardi dospěli pak k názoru, že sídlit vedle těch Avarů není pro ně úplně ideální. Samozřejmě tohle je, jak nám to vypráví, jako různé ty kroniky a pak třeba i nějaký pozdější langobardský spisy, takže otázka, jak to reálně bylo. Ale ten příběh je takovejhle, že teda těm Langobardům se vedle těch Avarů, když to tak řeknu, to už se nelíbilo.
No tak se s nimi dohodli, že jim přenechají území a vyrazejí někam dál za lepším. Pokud by se to jim to nepovedlo, takže se vrátit a vařím to území, se předají. Nicméně to se nikdy nestalo, protože Langobardi, a to je teda historický fakt, tak teda při nejmenším nějaká ta vládnoucí vrstva společně s nimi válečníky a tady s dalším obyvatelstvem přišla do Itálie, která byla v té době oslabená dlouhou válkou, která tam byla vedena mezi Ostrogotským královstvím a Byzancí. No a ty Langobardi tu Itálii poměrně rychle dobili, poměrně rychle ovládli, minimálně její velkou část. A pak tam tedy vzniklo Langobardské království, které vlastně fungovalo od toho 6. století až tedy do století 8. vlastně až do doby Karla Velikého. No, nicméně my se vrátíme teďka zpátky na naše území, které teda bylo opuštěno tou langobardskou elitou. Je pravděpodobné, že tady zůstali nějaký jako vesničani, nějaký zemědělci, kteří tady jako dál žili svým životem, ale právě třeba v tom 6. století nám tady přestávají se vyskytovat ty různý jako bohatý hroby, které by to jako spojovat s nějakou jako tou langobardskou elitou, těmi urozenými válečníky a podobně. No a Avaři to území Čech a Moravy neosídlili. Ono vůbec, ty kočovníci, ať už to byli Hunové, Avaři, později Maďaři, tak oni jako příliš jako se do těch Čech a Moravy nehrnuli, že by se tady nějak osazovali. Předpokládá se, že to bylo hlavně k tomu, že tady prostě nebyly tady nějaký dobrý geografický podmínky pro tedy to pastevectví a pro nějaký jako ten způsob života, na který ty kočovníci byli zvyklí. Mm-hmm. Takže to území tady zůstalo zdánlivě prázdný, nebo lépe řečeno, ubývají nám ty, by se mohly být prestižní předměty, jako prestižní spony a tak, které jsou samozřejmě zároveň dobře datovatelné. Mm-hmm. Ale očividně tady prostě to místní obyvatelstvo, které tady zůstalo, tak na takovéhle věci se nepotrpělo. No a najednou nám ten prostor vyplňuje nějaká nová materiální kultura, která se právě spojuje s těma slovanama. Aby samozřejmě, jak jsme si říkali mnohokrát, je to problematický spojovat materiální kulturu s etnikem, ale tak či tak se tady prostě v té druhé polovině 6. století objevují teda nový nálezy, objevuje se tady ta nějaká nová kultura a teda předpokládá se ten příchod těch Slovanů. Ty Slovani, dle těch tradičních teorií, tak se měly přijít ve více vlnách. Ta starší měla přijít z Podunají, že měla přijít proti proudu Dunaje a pak tady přes Moravu do Čech. A ta druhá měla přijít z Polska. Mm-hmm. No a tohleto období, jak si pak v krátkosti ukážeme na těch nálezech, tak to je charakteristický tím, že to jsou opravdu takový jako jednoduchý neopevněný osady, poměrně dost jednoduchá keramika, ale samozřejmě máme zase doklady, že normálně pracovali s kovem a tak podobně. Nicméně nemáme tu třeba z toho opravdu nejstaršího slovanského osídlení, nebo toho nejstaršího raného středověku, doklady nějakých hradišť nebo nějaký jako potenciální elity, která by jako stála nad tím zbytkem toho obyvatelstva. Jsou to spíš takový jako vesnický lokality. Takže prostě to naše území v té době bylo takový poklidný, nikdo moc se tady o něj nezajímal, takže si tady ty vesničané mohli žít tím nějakým normálním životem a tomu odpovídají tak nějaký ty nálezy. No, jako v zásadě jo, samozřejmě můžeme předpokládat, že tady asi jako k nějakým střetům docházelo, ale nemáme jako tady doklady nějakých velkých bojů mezi třetím původním obyvatelstvím a tím nově příchozím. Jasně. A zároveň to naše území bylo v této době poměrně daleko od nějakých těch jako mocenských center doby. Mm-hmm. Ať už třeba od té Itálie, nebo od té Byzantské říše, nebo od té Franské říše. Samozřejmě to Jasně. se mělo postupem doby změnit, ale minimálně ta druhá polovina toho 6. století je opravdu teda v období, kdy to naše území leželo vlastně mimo zájem těchto těch říší. Navíc teda ta langobardská elita tady to naše území opustila, takže v podstatě tady ta naše oblast byla tak nějak i vhodnou pro to, aby se tady případné to nějaké slovanské obyvatelstvo usadilo. I to je možnost. No. Tak a co bylo dál? Dál docházelo teda k tomu, že v 7. století ten obraz už je trochu odlišný, už teda se nám tady objevují ty radiště, který teda pak se dál rozrůstají v následujících stoletích. Nicméně vstupuje to naše území i do písemných pramenů. Mm-hmm. A to je konkrétně v kontextu kupce Sáma, to už se tady dostáváme tady k tomu obrázku číslo 6. Nalevo je tady podobizna jakéhosi muže z
tedy rotundy svaté Kateřiny ve Znojmě. Někdy se uvažuje o tom, že by to mohlo zobrazovat sám, ale samozřejmě ty malby jsou až z druhé poloviny 12. století, nebo jak z poloviny 12. století. Takže... To nebude dobový výkres, malba. To je spíš takový pro zajímavost, že toho sama většinou si známe takovou tu podobizu, kde má ty vousy a no, tak to je trochu jinýho. Tady je to takový veselý chlapík. Takový veselý, tak mě všichni vypadá vždycky strašně veselé na těch podobiznách. Ale i když se tam zrovna vraždějí. Tak samozřejmě, hlavně z vesela. No, no, no. O tom Sámovi my víme z franských kronik, konkrétně z Fredegarovy kroniky. Byl teda franský kronikář. A ten uvádí, že tedy v toho 7. století na území tedy těch Slovanů, na území teda přibližně teda Čech, ale vlastně to jako těch okolních oblastí, tak právě vyrazil ten kupec Sámo. Nezmiňuje se, co tady nakupoval, mohlo to být ledacos, někdy se třeba uvažuje i třeba o českých granátech a podobně. Mm-hmm. Zároveň si je třeba uvědomit, že to naše území, by teda tu Avaři přímo třeba v Čechách nesídlili, tak přece jenom byli poměrně blízko a víc se mi samozřejmě ty kočovníky většinou představujeme jako ty lidi na těch koních, kteří teda střílejí z toho luku a vypalujou ty jako nějaké sídliště, tak oni taky byli třeba hrozně důležitý z hlediska kontrolování a nějakého udržování třeba obchodu, třeba i ze střední Asii, takže z vzdálenějšího oblastu. Mm-hmm. Takže mohli získávat ledacos, jo? Třeba přes ty kočovníky se teda dostávalo do Evropy hedváví a podobně. Takže, jasně, takže tady to naše území bylo v jejich sféře vlivu prostě. Ano, no, takže těch možností tady bylo poměrně dost, ale to samozřejmě Fredegara nezajímalo. Fredegara zajímalo, co ten Sámo na tom našem území udělal, a to bylo, že se spojil s těma místníma, teda nějakýma slovanskýma kmenama nebo nějakým místním obyvatelema a pomáhal jim v boji proti Avaru. Teďka Fredegar ten boj líčí takovým jako způsobem, těžko říct si zjednodušeně, ale v zásadě tam mělo jít o to, že teda ty Avaři, Slovani takhle jako žili vedle sebe, každý teda obýval nějakou tu oblast, která vyhovovala míň. Někdy jsme jako spolu spolupracovali, vyrážili spolu jako na trancovací výpravy a podobně. Mm-hmm. Nicméně ty Slovani měli problém, že ty Avaři se nechávají velkou část kořisti, když jsme nezděli celou. Jo? Zároveň ty Avaři měli být prostě vstupný vůči těm Slovanům, měli prostě u nich trávit zimu, práci jejich manželky a podobně, a jako mít s nima vlastní děti. Aha. A samozřejmě taky teda Fredegar říká, že pak právě děti těch manželství jako Avarů a Slovanů, takže právě vadilo, že ty Avaři jako by s nima jedné jako se Slovanama, že s nima nejedné jako by s Avarama. Jasně, to už udělá nějakou zlou krev. No, samozřejmě to byl takový jako idealizovaný obraz, ale rozhodně nějaký soužití jak těch Avarů Slovanů je známý a my třeba známe z avarských pohřebišť, kde ty Avaři se pohřbili Kostrově, tak tam zároveň třeba známe i žárový slovanský hroby, takže jako nějaká koexistence tam byla. Mm-hmm. A je možný, že tam byly nějaký jako třeba právě jako rodový spory nebo nějaký boje třeba o území nebo právě ohledně nějakých jako nějaký politický třenice, těžko říct. Samozřejmě Fredegar nám dává jako takový to kronika, takový jako příběhovou formu nám vysvětluje ten střet. Mm-hmm. No ale ať už teda ten střet reálně byl o čemkoliv, tak realita je taková, že teda Sámo měl do této oblasti přijít a díky tomu, že teda byl to dobrý stratek a dobrý válečník. Měl nějaké vzdělání, ještě měl nějaké byl, třeba no? Vzdělání, my nevíme samozřejmě, kdo to byl, jenom víme, že to měl být nějaký kupec francouzský. Jo, jo francouzský prostě kupec, nevíme přímo no, odkaď z Francie. No, nevíme přesně odkaď a jak to, že to třeba dobrý stratek, ale tak či tak ty Slovani teda díky němu měli ty Avary porazit a měli teda se nějak na nich osamostatnit a zvolit si toho Sáma jako svého vládce. Mm-hmm, za nějaký zásluhy prostě. No, no, no. No to dodat jako, že takovýhle, jako, že jako by si zvolili jako nějaký místní obyvatele, nějakého schopného cizince jako za svého předáka, nejsou až tak ojedinělí, takže můžeme uvažovat o tom, jako, že se to mohlo stát právě i tady. Jasně. No a to se nicméně stalo potom, že ten Sámo tady měl vládnout, no teda, pokud nebyl pohan ještě předtím, než jsem přišel z té franské říše, tak se tady pohanem stal. Mm-hmm. Měl teda spoustu manželek vlastně z každého toho místního kmene, po místního významného rodu, tak si jako vzal jednu jako ženu za
za manželku, aby udržel nějak... Koukám i dál v tom textu, ano. No. Nevíme teda, kde přesně bylo centrum jeho říše, jo? Že někdy se uvádí Čech, někdy se uvádí Morava, někdy Slovensko, těžko říct. Mm-hmm. Ale byla to prostě tato nějaká jako oblast. A problém nastal, když tedy o tohle území začal zajímat franský král Dagobert z rodu Merovejců. Mm-hmm. A ten konflikt vypukl kvůli tomu, že na území toho Sámova kmenového svazu, se to většinou říká, mm-hmm. tak byli zavražděni franští kupci. Aha. A Dagobert vyžadoval satisfakci, poslal jsem tady vyslance, který tedy podle Tordegarové kroniky, která měl se setkat s Sámem, sám měl mu nabízet nějaké jako řešení, že prostě najdou viníky a podobně. Nicméně ten posel se jakoby toho Sáma urážil, že je pohán a že prostě se má jako Dagoberta uznat jako svého vládce a tak podobně. Takže v zásadě, co nám to tady líčí, že asi ta vražda těch kupců byla spíš taková jako... Záminka. Se spíš tomu Dagobertovi hodila, ale že prostě jakby chtěl spíš to území tady ovládnout. No a teda potom nějakým neúspěšným jednání, tak tady na to území vyrazili tři proudy vojska. Austroazijci, to teda byla ta výprava těch Franků, pak Alamani a jako žoldnéři Langobardi. Mm-hmm, tady máme na té mapce vidět. Jo, tady máme na té mapce, tady teda přibližně jak to Sámova říše, jako kde se mohla nacházet. Mm-hmm. A teda nutno dodat, že ty Alamani a ty Langobardi teda jako tak plenili nějakou dobu to území a pak teda odtáhli. Mm-hmm. Samozřejmě problém byl asi pro ně, že nemohli dobít reálně nějaký jako centrální lokalitu, takže asi prostě vypálili několik vesnic a pak se zase vrátili. Nicméně ty Austroazijci se měli teda s tím Sámem střetnout u jakéhosi Bugastisburku. Mm-hmm. Nějakého jako opevněného místa. No a tři dny ho měli obléhat, ale měli být neúspěšný, takže pak teda museli odtáhnout a reálně ta válka teda dopadla ve prospěch Sáma. Mm-hmm. No a ten teda pak tady teda vládnul dál a dál, nicméně teda po jeho smrti se ten kmenový svaz rozpadnul. Takže tímto vlastně ten příběh končí a potom zase teda asi každý nějaký ten kmen nebo jak kmen, ale můžete to prostě představit jako nějaké ty významné rody, které kontrolovaly ty jednotlivé oblasti, tak pak teda zase fungovaly samostatně a asi neviděli jako důvod, proč by si měli do svého čela volit někoho dalšího. A nějak se sjednocovat. No. Už jen kvůli tomu, že sám vlastně měl děti s manželkama ze všech těch rodů, tak mm-hmm. každý stejně by pak propagoval vlastní rod. Tak ta jeho takzvaná říše už nepokračovala. Samozřejmě s tou říší jsou problémy. A to hlavně kvůli tomu, že my v té Tredgarové kronici máme nějak lokalizovanou. Nevíme ani přesně, kdy byl ten Bogastisburg. Odhaduje se to různě. V Čechách se třeba jako jedna možnost odhaduje lokalita Rubín v severozápadních Čechách, která je tady tak jako vyznačena na té mapě. Mm-hmm. Protože to je takový jako vršek s opevněním. Zároveň se tam našly různý franský a varský kování, opasků, ostruhy a tak podobně. Jo, takže jako ty nálezy, jako by to tak tomu tak hodili, ale reálně se to neví, že ten Bogastisburg byl. Jasně. A teda zároveň ani nevíme nějak jako konkrétně od kdy do kdy ta Sámova říše svaz teda měl fungovat. No, v zásadě jediný data, který máme, tak to je teda jedno datum, že 623 se bouřili ty Slovani proti Avarům a 631 mm-hmm. teda byl ten konflikt s Dagobertem. A pak teda víme, že ten Sám tady ještě vládnou dalších 30 let potom, nebo poměrně ještě dlouhou dobu potom. Mm-hmm. Ale to území nevíme, to je celkově jaký problém těch kronik, že oni většinou ty oblasti lokalizují. Není to vlastně nik záměr, jejich záměry vyprávět ten příběh věnující se té dynastii, pro kterou tu kroniku píšou. Mm-hmm. Nicméně, co se nám teda zachovalo, tak a o tom si pak povíme i dál, tak jsou právě různý hradiště z této doby, které pak pokračovaly v těch dalších letích. A mohly by to být teoreticky nějaký jako ty sídla těch jako významných rodů nebo nějakých těch místních vládců, ale samozřejmě to nevíme jistě. Nicméně právě po rozpadu té Sámové říše nebo kmenového svazu, tak zase teda to naše území ustupuje do pozadí, Franská říše řešila jiný problémy úplně. Opět to naše území se dostává do takového jako povědomí Evropy, podle nějakého většího povědomí. Do zájmu nějakých těch kronikářů, jestli? No, asi tak.
Já mimochodem, když řeknu takovou vložku, ono se občas tyhle ty jako různý, ať už jako v oblast těch Moravy, jako v těch kronikách objevují takové jako zmínky, že jako někdo od někud někam utek, jo. Že třeba nějaký jako vyhnaný vládce utek jako na území Slovanu, jo, ale jakoby tam zase v těch kronikách bylo jenom důležitý zdůraznit, že tenhle ten člověk už je prostě vyhnaný a nebylo důležitý zdůraznit, jako kam ho vyhnali. Kam konkrétně, no, jasně. Takže tam nevíme. Právě zase až na konci 8. století, takže poměrně po dlouhé době poslední teda zmínce o Sámové říši, tak vstupují ty Čechy do nějakého teda centra zájmu a to je během vlády Karla Velikýho. Můžeme tady překliknout. Ano. Vidíme, že když se teda opět zase klasicky spodobňuje často jako takový jako vousatý pán, který je teda spodobněnej bez vousy a jako římský císař. Mm-hmm. No a je ta teda opanovníka, ty předpokládání asi potřeba nějak úplně představovat, nemáme to úplně času, ale zkrátka a dobře, byl to tady franský král, ze jehož vlády byla vytvořena obrovská, na tehdejší poměry obrovská říše, která zahrnovala například i to království Langobardů, zahrnovala třeba i vlastně území, které do té doby patřilo Sasům, pohanským Sasům a tak podobně. No a po tedy všech svých vítězstvích se Karel Veliký začal zajímat o Avarskou říši, o Avarský kaganát. Bylo to tady v kontextu toho, že předtím bojoval s bavorským vévodou, který teda měl využívat i pomoci těch Avarů. Takže pak tedy vypravil Karel Veliký, nebo lepřečeno jeho syn, trestnou výpravu do toho Avarského kaganátu, který v té době procházel politickou krizí, takže nebyl schopen se nějak úplně dobře bránit. Byl teda dobyt ve válce. Mm-hmm. Nutno dodat, že teda ta oficiálně kristianizační mise Karla Velikého byla tak úspěšná, že při ní došlo k vybití prakticky celé avarské elity. Aha. Kaganát se rozpadl a pak tam vzniklo takové mocenské vákuum, které vyplňovaly následně různá jako malá královstvíčka, knížectvíčka a podobně. Aha. Mm-hmm. No a proč vlastně tady říkám, tak je to, že taky z té doby pochází nejstarší zmínka z raného oblasti Čech, jako konkrétně, že jsou tam jakoby jmenovaný Čech, jako Bohemiku. No a to je kvůli tomu, že když ty výpravy různě táhly z té avarské říše, co táhly přes ty Čechy a byly po cestě napadaný, tak tam pak vypravil ten syn Karla Velikého trestnou výpravu, oblehl jakýsi Canburg v roce 805, a donutil pak teda místní nějaký vládce, aby platili tribut tý franský říši. Mm-hmm. Tím zase zájem o to území skončil. Co teda bylo tady spíš důležitý, kromě teda toho, že to je vlastně první zmínka opravdu jako o Čechách uvedený, jenom nějaká oblast Slovanů náhodná, tak to je to, že právě ten zájem toho avarského kaganátu vytvořil to mocenský vákuum a toho využili i ty různý třeba místní významnější rody právě asi pravděpodobně v Čechách a na Moravě. Jasně. No, dokonce o tom, jako jak vlastně začal narůstat těch moc těch okolních do té doby asi takových upozaděných regionálních elit, tak dokládá to, že třeba ty Avaři sami, teda ty už tak christianizovaný Avaři Karlem Velikým, tak si stěžovali na to, že jejich území je drancovaný Slovanama z okolí. Jasně. Je vlastně konec informací o Avarech, už to je jenom jeden teda z podřízených územních nějakých celků, který teda ovládá reálně Franská říše. A jenom jak jsme tady mluvili o problematice, jak určování nějakých těch etnik, tak to je taková zajímavá zmínka, že poslední ta zpráva o těch Avarech, když se tam mluví Avarech, tak je z roku 822. Je to právě teda v kontextu toho, jestli ta místní biskupové té Avary, teda stěžilo to drancování od Slovanů. Mm-hmm. A v té době už ale Avary jsou vedený na nějaký kočovníci, ale jako nějaký jeden z východních kmenů Slovanů. Mm-hmm. Franskýma kronikářema. Takže jenom takový, jako, aby jsme si vlastně uvědomili, že ta etnicita jako je velmi problematický pojem, jo? Zvlášť v raném středověku. A třeba z pohledu těch Franků, ty Avary už v té době žili stejným způsobem jako ty ostatní okolo, takže to vlastně jenom další nějaký Slovaní.
Takže už to nerozlišovali. No. Když se tady ještě trošičku vrátíme zpátky, napadlo mě pár otázek, ale nechtěl jsem ti do toho nějak vstupovat. Takže o těchhle těch teda tažení toho Karla Velikého do tady Čech a Moravy, o těch trestných výpravách a o té válce s těma Avarama, o tom se také předpokládám dovídáme od nějakého franského kronikáře. No, samozřejmě už třeba z doby toho Karla Velikého těch písemných pramenů hodně, protože on teda, byť sám uměl napsat stěží své jméno, tak si vydržoval opravdu jako tehdejší jako elitu, jako intelektuální na svém dvoře. Takže dokázal ocenit jejich hodnotu. Tam jakoby těch písemných pramenů z tohohle období opravdu hodně. Nicméně zase teda ty Čechy a Morava se vlastně tam, lepračnou ty Čechy, Morava ještě ne, tak ty se tam vyskytují jenom opravdu v kontextu toho, že tam byla uspořádaná trestná výprava, byl tam poražen nějaký místní vládce, a ty ostatní byly ta donucený platit tribut. Ale tím vlastně za zájem těch Franků zase o to území končí. Jasně. Takže vlastně veškeré takhle ty písemné prameny, ať už o té Sámově říši, anebo o tady těch trestných výpravách Karla Velikého na to naše území, o tom všem se teda dozvídáme specificky teda z franských kronik vždycky. V tom případě jsou to zase ty franské kroniky. Takže třeba tady nějaká jiná mocnost v téhle té době zase vůbec o tom našem území nepsala, protože prostě neměla důvod. No jako, já se teďka sama nejsem chtěl, co třeba někdy zmínit, třeba někdy u Langobardů, nebo tak, když to už taky byly takový součástí Karlovy říše, ale... Jsou to hlavně ty Francouzi. Jsou to hlavně ty Franci. Samozřejmě musíme předpokládat, že na tohle území se vyskytovali i jako lidi z jiných říší nebo nějakých jiných územních celků. Třeba tu velmi pravděpodobně i na našem území mohli být misionáři z Irska a třeba i z Anglie. Jo, ale to jsou spíš takové jako úvahy, protože víme, že třeba ty právě do těch oblastí jako byly konané jako misie právě do těch jako pohanských oblastí. Jo. Ale jakoby nemáme tady, jakoby, že se to jako nějak politicky zajímal. Ono ostatně, když si to i vezmeme, na té mapě to není moc vidět, jo, ale opravdu jakoby na východ tady od Čech, tak jako žádný jako územní celek poblíž, který by si držel jako písemní prameny, nebyl, jo, že opravdu ta franská říše v té době tvořila jako... Značnou část civilizovaného světa. No, civilizovaného světa, opatrně s tím slovem, ale toho světa, který si držel ty písemní záznamy. Jasně. No a potom tam byla až ta Byzance a ta byla daleko. Ta Byzance tady byla různě jako na Balkáně, v Itálii taky ještě něco měla, ale jakoby o naše území se začala jakoby zajímat až později. Jasně. Potom jsem se chtěl zeptat, ještě taková otázka, ten tribut, který tady teda měl nějaký ten český kmen platit Karlu Velikému, v čem ten tribut spočíval, to víme, jako předpokládám, že to byl nějaký dobytek, nebo to byly nějaký hřivny stříbra, nebo co z tehdy z toho našeho území takhle jako se považovalo za nějaký vodný tribut pro takovéhle říše. Já teda se přiznám, to určitě v těch pramenech určitě někde jako bude přesně vypočítaný, a jako kolik přes prováděl. Já teďka nevím, ty hřivny stříbra si jako myslím, že to nebyly, ale myslel bych, že to právě mohl být třeba ten dobytek, to byl jako takový jako oblíbený artikel. Takový i lehko transportovatelný. Lehko transportovatelný a zároveň jako ty, prostě ten hovězí dobytek se hodně choval. Jako... A měl hodnotu prostě. A měl svoji hodnotu. Prostě nějaký vhodný tribut, který uměl i chodit, takže bylo to fajn. No, zároveň teda se uměl sám přemístit, takže taky určitě výhoda u tributu. No, ale... malo výpomocí určitě, správným směrem dokonce. Jinak teda třeba z toho jakoby území, dobře, tak z pohledu franské říče barbarské Evropy, tehdy se říkalo, že to byla pohanská Evropa. Jasně. Tak se třeba do těch jakoby křesťanských částí vyvážily takové věci, jako třeba kožešiny byly žádaný, med byl třeba žádaný, třeba koně, jo, jako bylo toho docela dost. Samozřejmě vyvážely se i otroci, ale spíš vyvážely tím východním směrem než západním. Když taky no. Aha. No, mě právě zajímalo, co takhle jako v rámci těch tributů třeba tady to naše území mohlo platit nebo jinde, co tehdy teda mělo nějakou tu cenu, aby to bylo jako v rámci tributu uznáno. No, jak říkám, z toho naše území to mohlo být med, kožešiny, vždycky by to mohly být třeba i ty koně, ale ten dobytek je takový jako asi ideální. Ale mohlo to být třeba i nějaký kov, jo. Neříkal bych třeba nutně jako stříbro, ale třeba železo. Samozřejmě ty pozdější tributy byly vypláceny třeba i těch stříbrných hřivnách. To byla taková jako hodnota.
Ale přiznám se, že tady bych třeba čekal, že to byl spíš ten dobytek. Je možný, že pokud se nekoukne do písemných pramenů k tomuhle, tak je opraví. Jasně. Tak, než se teda ještě vrhneme na ty archeologické nálezy, tak bych tady jenom ještě tak rád shrnul, teda když se už takhle nalezáme v tom 8. na začátku, řekněme toho 9. století. Na našem území ještě teda neexistuje žádné nějaké oficiální písmo, proto nemáme žádné záznamy, nemáme tady žádné mince ražené u nás, to všechno nás teprve čeká a máme tady teda pohanské obyvatelstvo a chodí k nám teda nicméně tady nějaký křesťanští misionáři. A ty jsi říkal, že chodili například i z Irska, to je docela zajímavé. V Irsku se tolik dařilo té církvi, že dokonce odtamtud potom expandovala dál? Jen taková malá vsuvka? No, ta irskotský misie, to je vlastně záležitost i třeba ještě jako 7. století, že je staršího, než tady byl Karel. Dokonce. A to je daný více důvodama, ale jeden třeba z nich je, že to Irsko nebylo prostě zasažený tak tím stěhováním národů a tím kolapsem té římské říše jako třeba ty jiné oblasti. Takže to bylo díky té stabilitě a proto si mohli dovolit i takhle posílat lidi do světa. A zároveň teda takhle i christianizovali. A celkově vlastně to raně středověký Irsko je neuvěřitelně jako zajímavý. I ta třeba ta církev se tam lišila v mnohým od toho, co třeba vznikalo, co třeba existovalo jako na území těch bývalých římských provincií. A teda právě vyhráželi i těch misionáři takhle jako do Evropy. Zajímavé. A dokonce se teda někdy jako uvažuje, že právě jakoby to, jakoby, že v té době jako mohly být jako v Čechách na Moravě první křesťani. Ale nemáme o tom samozřejmě žádný písemný prameny a ty archeologické doklady jsou takový jako problematický, že poznat, kdo je křesťan, kdo není. Dobrý, tak asi teda půjdeme na ty archeologické nálezy. Takže tady na obrázku 8 můžeme už vidět teda nějakou tu keramiku pražského typu dokonce. Takže už tady někde v oblasti dnešní Prahy máme doklady o nějaké významnější osadě, když se to tak jmenuje, nebo jak si to má vykládat? Ona ta keramika pražského typu je samozřejmě archeologický název. Vyskytuje se i jinde než v Praze, vyskytuje se reálně na poměrně velkém území. Aha, jasně. A nejen v Čechách a na Moravě. Dokonce. Ale jak říkám, jo, je to prostě jenom označení, který se vytvořili archeologové a je to právě jako termín pro tu keramiku toho nejstaršího raného středověku, která je teda připisovaná těm Slovanům, byť to všechno jí plácal. Ale jsou to takové jako hodně jednoduché formy dělané v ruce, které jako naznačují, jako že to byla opravdu jako nějaká jako funkční nádoba, nesetkáváme se jako s něčím, čemu bychom mohli jako říkat stolní keramika, jo, nebo nějaký jako picí servis a podobně. Skutečně je to taková keramika, kterou bychom si spojili s nějakýma těma jako vesnicema, nikoli s nějakýma jako elitníma dvorcema šlechtickýma, nebo jak to budeme říkat. Jasně, protože tady z toho obrázku to zase vypadá, jako by skoro u nás jako ta keramika opravdu upadla o pár stovek, ne-li tisíc let nazpět, když to porovnám s těmi obrázky z minulých videí, takže tady je se nutné říct ten kontext, že tohle to je opravdu nějaká vesnická, klasická nádoba, nic elitního. Oni samozřejmě v archeologii jsou takzvaný typický a průběžní tvary. Ty průběžní tvary to jsou takovýhle věci, hodně často by se dá rozložit od těch ostatních. Ale jsou to prostě takový, jako ty se většinou spojují s nějakým vařením nebo skladováním zásob. A pak je teda nějaká ta keramika, která se třeba jako spojuje s tím stolováním a podobně. A to je ta pěkná, zdobená, s leštěným povrchem. Ale ta teda, to je tady úplně jako nejstarší období, opravdu není, nemáme ji tady, máme tady jenom takovouhle. No a jedno z těch teda sídlišť, tady ta i právě, že v Praze, tak to je, nebo Prahy, tak to je Zrostok sídliště, který se teda rozkládalo podél toku Vltavy na říční terase. A tam se teda kromě takovýhle keramiky našlo i poměrně hodně velké množství nějakých zemnic a nějakých zahloubených staveb obytných, ale zároveň i různý jako výrobní objekty, spojený třeba právě s výrobou látek, jako kalcovský stavy. Našly se tam i doklady zpracování kovů, i třeba nějakých drahých kovů. Jo, takže víte, teda ty obyvatelé tady v tom 6. století používali jako keramiku, která nebyla moc pěkně, tak to jako neznamená, že byly jako nějaký jako divoši, nějaký barbaři. Jako normálně pracovali, jako týče metalurgie, výroby látek, chovali teda dobytek. Třeba z těch Rostok známe i jantarový korálky, takže se tam dostával i třeba jantar z Pobaltí. Takže lidé pořád měli zájem o pěkné věci. Pořád měli zájem o pěkné věci a zároveň teda chovali
ten hovězí dobytek, celkově jako byl takovej oblíbený. Nejen v raném středověku, ale i v prvním pravěku jako jeden nejčastěji schovaných zvířat. Mm-hmm. A z těch rostlin, která pak kromě toho známe ještě třeba kura domácího, takže slepice a prase domácí. Pak v těch následujících stoletích už vznikají teda ty hradiště, takže nějaké jako výšiny opevněné plochy. Známe třeba i, jako, že, známe třeba, že to hradiště má jako nějakou jako bránu z věží a podobně, takže to jsou jako poměrně mohutně opevněné dlouhotrvající lokality. Z jejich prostoru známe už je poměrně jako prestižní předměty i původem třeba z Franské říše nebo z Avarského kaganátu, protože ať už byl vztah těch Slovanů a těch Avarů jakýchkoliv, tak očividně to byla obrovská poptávka prostě po kováních avarských, teda kováních opasků. To byly takový, když se koukneme na ten obrázek 10, tak to byly takový jako různý kování se zvěrnýma motivama, třeba s gryfem a podobně a očividně to letělo teda ne v avarském kaganátu, ale u nás, to každý chtěl mít. Takže prostě spony na pásek byly in tehdy, ano. No, no, no. A zároveň to je poměrně jako dobrá datovací pomůcka, protože zvláště se kování se vyvíjela, takže se to bylo docela dobře datovat. No a tady ta fakt v textu jsou vyjmenované ty různý hradiště, třeba i konkrétně na to sídliště v Roztokách, tak následně vlastně na protějším břehu řeky vzniklo hradiště, teda Bohnice zámka. Tohle je vlastně období, kdy můžeme vidět nějakou konsolidaci toho nového osídlení, jo? Kdy teda na to staré osídlení, které opravdu z velké části zaniklo a nějaký, jako nějaký opravdu vesnice, tak navázalo teda to nový a teda pak v tom 7-8 století už teda vznikala a dál se rozšiřovala ta hradiště a zároveň teda známe už třeba i nějaké jako ty předměty z jiných oblastí, ať už teda z té Franské říše nebo z té Avárie. Důležitý byl třeba i Olomouc Povel, který se měl nacházet právě přímo na té Jantarové stezce a je to na Moravě jako jedna z těch opravdu jako hodně významných lokalit. Mm-hmm. To bylo hradiště s akropolí a s nějakým podhradím, který nám pak trvá vlastně i až do období Velké Moravy. A zároveň i třeba ty další lokality z toho 7. 8. století z Moravy, tak jsou to vlastně ty samý, se kterýma se pak setkám za ty Velký Moravy, takže už začíná už tohleto období už před tím samotným vznikem tohohle územního celku. Mm-hmm. No a pak tady tvoří vznik svoje pohřebiště, já jsem důležitý říct pohřebištím těm slovanským, jak říkal předtím, že jsou to žárový hroby, zároveň díky tomu na něky třeba poznáme hroby někoho, kdo se interpretovat, že to byl nějaký cizinec, pohřbený Kostrově. Asi teda tohle období, co se tady můžeme zapamatovat, protože se to není konsolidovalo a mohli bychom říct nějak jako rozšiřovalo a zahušťovalo, tak je právě ten kontakt s tou Avárií, kdy určitě to nebyl kontakt pouze válečný, byl to i nějaký kontakt obchodní, možná i třeba nějaká jako politická spolupráce třeba mezi různýma rodama a podobně. Jeden teda z těch dokladů těch válečných kontaktů, tak to je na obrázku číslo 11, to je obrázek takzvaný trojbřitý šipky, nebo ta trojbřitýho hrotu šípu, který se právě spojuje s Avarama, nebo teda obecně s kočovníkama. A ten známe taky teda z některých těch hradišť. Pak teda i v pozdějších obdobích známe třeba i takový jako situace, kdy hrotu je poměrně dost a skoro všichni směřují dovnitř do toho hradiště. Aha. Tam máme i takový jako záznam, že se tam asi stalo, jako je to píše toho válečného rázu. Mm-hmm. Nicméně teda o tom si pak budeme tak povídat až následující video o těchto jako střetech těch místních obyvatelů a těch kočovníků. A teď bych to ukončil tím, že když se tam o 7-8 století koukneme na to pomezí vzniku Velký Moravy, právě jako začátek 9. století, tak už je ten obrázek 12 zase už vidíme poměrně propracovanou keramiku. Příště se teda budeme řešit tu Velkou Moravu. Ukážeme si, že to byl poměrně zajímavý celek územní a máme z ní teda jak zajímavý archeologický nálezy, tak i poměrně zajímavý zprávy o něm máme právě z franských pramenů i teda z byzantské.
Takže co nás bude čekat dál, kromě Velké Moravy, což určitě zase vyjde na jedno, možná i dvě videa, protože k tomu máme už opravdu spoustu informací, tak dále nás budou čekat samozřejmě Přemyslovci, no a potom už tahle ta série bude finišovat. No a jak už se i někteří diváci ptali, co máme v plánu po téhle té sérii Toulky dávno historii Evropy, tak například, jak jsme se právě s Honzou bavili, tak bychom se mohli podívat na nějaké ty seriály nebo filmy, které o sobě tvrdí, že jsou historické. A třeba bychom tam upozornili na některé ty trošku rozpory, které tam třeba na první pohled nemusí být úplně zjevné. A diváci si někdy možná až zbytečně odnáší nějaké zkreslené představy o nějaké té době nebo o nějakém panovníkovi a tak dále. Takže nicméně k tomuhle videu je to v tuhle tu chvíli všechno. Já teda ještě na závěr samozřejmě tady musím poděkovat mým kanálovým členům za podporu. A těmi tedy jsou Dačenci, Sir Kýblož, Martin Hankovský, Kovadlinka a Nesi Kalabovci. Dále Gíkové, Milan Hlávka, Ondřej S., Pítr Sandrovný, David Hanák, Wafle CS, Jiří Langer, Jiří Schneiberg, Tomáš Turnovský, ZM, Pavol Dvojtečka, Ondřej Duchoslav, Koben, Komandr Patara, Roy CZ, Michal, Michal Pekárik, Petr Štanglica a Just Pepas. A na závěr ještě podporovatel Michal Kabát. Takže vám všem děkuju za podporu. Doufám, že i ostatní diváci jsou spokojeni s tímhletím videem. Můžete jako obvykle nechat v komentářové sekci váš nějaký názor, připomínku nebo případně dotaz. Rádi na to budeme reagovat. No a někdy příště zase u Toulek dávnou historii Evropy. Zdarec. Ahoj.